Lojzíčka je číslo, saprlot. Tak pomaloučku dolů, hezky, opatrně, opatrně. No, hopla, hupla, hupla, hupla. No tak prosím na kladinku, ano? Tak, no, tak, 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 pěkně, hezky, rovně, bradičku nahoru, to je výborné, výborně, bravo, princezno, Lojzíčko, no, to je něco. A teď prosím kotrmelec, kotul, raz, dva, tři, dva, dva, tři, tři, dva, tři, výborně, tři, tři, hezký hvězdičku teďka, tak, no, no, ta byla, no, to bylo úžasné, nemohli byste, vy byste jako laskal, že byste ještě jednou hvězdičku přidala, no, to je nádhera, nádhera, ale prosím pro vás, pro vás, pro mě, pro vás, tak bude něco jiného. No to je nádhera, nádhera, nádherná. Tak pojďme ke kruhu. Pojďme kružně, tak hezky kružně. Hopla, ta, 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 ta. Výborně. Tak, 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 tak. To dítě se zabije. Ta holka už zase přestavila královskou síň na tělocvičnu. Ani v neděli se člověk nevyspí. Tobě, Jaško, nerozčiluj se, víš, že ti to škodí. Ano, vím, okamžitě toho nechte. Ano. Lojzička má jiné povinnosti, než tu metat kozelce. Kotrmelce, tak. Na to je mi jedno, kozelce, kotrmelce. Kdo si vezme takovéhle třeštidlo? Ale šikovné. Třeba zase jiné třeštidlo. A vůbec já nikoho nechci. Mám svého Ferdu a ten mi stačí. No ale máte tu holku šikovnou a nadanou. No, jo. Nadaná na co? No pro princeznu prakticky na ní. Taky si myslím, no tak už plavte. Já plavu. Aha. S tím, co umí, by tak mohlo akorát ke komediantům. Podívej se na sebe, jak vypadáš. Normálně. Krásně, z koho slečna? Z koho slečna, z koho slečna? Buď ticha. Do slečny má naše Lojzička bohužel hodně daleko. Pšt.